Masky ve Photoshopu patří mezi nástroje, jejichž použití se na první pohled zdá složité, ale až si práci s nimi osvojíte, umožní vám dělat umělecké koláže nebo též decentně upravit fotografie. Vězte, že tentokrát se budeme zabývat klasickou maskou vrstvy a nikoliv maskou vektorovou, která slouží k trochu jiným účelům. Máme před sebou fotografii s želvou, která se nám bude výborně hodit na ukázání toho, co taková maska umí. Než se dostaneme k samotné masce, vytvoříme si nějaké zajímavější pozadí. Založíme si tedy novou vrstvu a nazveme ji pozadí. Změníme si barvu popředí a barvu pozadí ponecháme bílou. Poté přejdeme do nabídky Filter, kde vybereme skupinu Render a z ní Filter Clouds, tedy mraky. Tento filtr neumožňuje žádné nastavení a pouze vygeneruje oblaka z barev popředí a pozadí. Pozadí tedy máme hotové, ještě ho přesuneme pod vrstvu s fotografií. Nyní již tedy přistoupíme k vytvoření samotné masky. Přepneme se na vrstvu s obrázkem a klepneme na ikonku Add Layer Mask. Vedle vrstvy se vložila maska, která je s obrázkem spojena řetízkem a je celá bílá. Všimněte si, že s naší fotografií se nic nestalo. Bílá barva masky totiž znamená, že vrstva s obrázkem má 100% neprůhlednost, obrázek je tedy viditelný celý. Automaticky se nám též vybrala bílá barva jako barva popředí a černá jako pozadí. Masku lze totiž editovat pouze ve stupních šedi. Takto tedy zjistíme, že máme vybranou opravdu masku vrstvy a nikoliv samotný obrázek. Pokud bychom totiž měli aktivní ikonku s náhledem vrstvy, pak bychom upravovali samotnou fotografii. Můžeme si to ukázat. Klepneme tedy na ikonku s obrázkem. Vezmeme si štětec a začneme malovat do obrázku. Toto ale není naším cílem, protože my nechceme změnit obrázek, ale pouze jeho masku. Vrátíme tedy změny zpět a klepneme na ikonku s náhledem masky. Než začneme kreslit, touto šipkou si zaměníme pořadí výchozích barev. Kdybychom to neudělali, s maskou by se nic nestalo, protože má bílou barvu a barva štětce by byla též bílá. Vidíte, že tam, kde malujeme, se obrázek stává průhledným a tím pádem začíná být vidět i vrstva s pozadím. Pokud bychom chtěli fotografii opět zneprůhlednit, nastavili bychom barvu popředí na bílou. Jak jsem říkal, masku lze upravovat pouze ve stupních šedi. V paletce Swatches si tedy vybereme nějakou šedou barvu a začneme kreslit. Jak vidíme, použitím jiné barvy než černé nebo bílé dosáhneme toho, že obrázek se bude odkrývat pouze částečně. Nyní ale vrátíme všechny změny zpět. Pro úpravu masky lze použít i různé další nástroje. Vezmeme si třeba nástroj pro obdélníkový výběr a uděláme selekci kolem želvy. Dále ji zinvertujeme, čímž se nám vybere vnější rámeček. A vyplníme ji barvou popředí, tedy šedivou. Vidíte, že efekt je stejný jako při práci se štětcem. Nyní to též uděláme s černou barvou.
Opět jsme si tedy ukázali, že při úpravě masky jsou černá místa průhledná, šedivá podle stupně šedi méně průhledná a bílá zcela neprůhledná. Vrátíme změny zpět a upravíme si masku do výsledné podoby. Vezmeme si nástroj Gradient Tool, pomocí něhož vytvoříme jednoduchý přechod ze zdola nahoru. Touto ikonkou si nastavíme výchozí barvy popředí a pozadí. A abychom měli přechod rovný, podržíme klávesu Shift. Opět jsme vytvořili zajímavý efekt až na to, že jsme jim překryli naši želvu. Proto se vrátíme zpět a magnetickým lasem uděláme její výběr. Až budeme mít výběr hotový, klávesovou zkratkou Ctrl-Shift-I ho zinvertujeme a uděláme tentýž přechod jako před chvílí. Vidíte, že přechod jsme udělali pouze v selekci, která neobsahuje naši želvu a proto zůstala pěkně celá vidět. Takto jsme velice jednoduše vytvořili zajímavý efekt. Jistě si dokážete představit, jaké krásné koláže se dají pomocí masek vytvářet.